Ahoj lidi, já vás vítám u prvního let's play ze hry Shakes and Fidget. Vítejte na světě 22 a každopádně nejlepší postavy jsou tady nějaký ty 50, bych řekl, no nějaký ty 55. A jak jste si mohli všimnout, tak mám už první klíč od podzemka. Co v dnešním let's play vlastně budu dělat? První let's play vyjde hnedka dneska večer. A ten druhý vyjde zítra. A co vlastně v tomto let's play bude spočívat? Bude v tom spočívat to, že já teď mám tady klíč a já ho prodám. Budu mít 250 goldů s levelem 11, což je docela dobré. Vylepším si pořádně staty a vrhnu se do expění. Teda do expění, nebo jak se tomu říká, to je jedno. V hospodě pak prostě budu zítra expit a až doplýtvám hospodu, tak budu taková 16, nebo možná míň, ale budu totálně zlepšený, takže pak půjdu do toho podzemka, zítra bude hubový event, takže nazbírám i nějaký ty hubičky a tím pádem vlastně srazíme těch pár podzemek a to vlastně bude ten kompletní díl. Bude to sřazení na 2 let's play, takže tenhle let's play vlastně bude jen o tom prodání klíče a o tom vylepšování. A ten druhý bude o tom bojování. Takže, jak jste si mohli ještě všimnout, tady máte vlastně podklad na můj channel, ale vy se vlastně už na něj koukáte, nebo někteří z vás. Takže to vlastně ani není podstatné, ale pokud byste to někdy zapomněli, tak to stačí najít na S22, stačí si tam napsat Greguel 4. Není to velkýma písmenama, já se normálně jmenuji malejma, akorát jsem to napsal velkýma, tak to je vlastně takhle. OK, takže to jdem prodat a nepište mi prosím vás, že prostě jsem blbej, proč to prodávám. Klíč dostanu od levelu přibližně, tak od levelu 17 nebo 16, takže zítra to možná dostanu. Takže uvidíme, jak mi to vyjde. Takže prodáme to. OK, takže a jdeme zlepšovat staty. Tak. OK, pro ten základní podklad zkusíme, aby to bylo trošku zajímavé, abyste se tady nenudili, tak zkusíme sundat to strašidlo. Pro výjimku, akorát, že já ho vlastně prodal, že jo. Jsem na to úplně zapomněl, takže omlouvám se vám. A to je v dnešním let's play všechno. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Nemusíte mi dávat hned začáteční like, protože tohle by si asi like nezasloužilo. Bylo to vlastně takové malinké vylepšení, ale musíte uznat, že to je docela dobré. Pro začátek se to hodí, protože stejně když dáte si klíč, tak jste v té 11 téměř docela slabý a moc se vám ta postava nezlepší. Takže tohle je to asi lepší si takhle počkat. A každopádně pokud byste chtěli vědět něco víc, tak já čekám, až prostě Nitus si ověří tu schránku, protože on má zaplněnou. Jo, vidíte, že prostě se brutálně docela vylepšil. A čekám, až mu prostě můžu napsat, takže to každopádně vždycky kontroluju. A pokud se na tohle video díváš, tak každopádně bych ti chtěl jen sdělit, že chci k vám do cechu a to je asi tak všechno. Po případě si napsat nějaký ty SMSky nebo pokecat na Skypeu, ale to asi není potřeba. Takže to je tak všechno. Díky, že jste se aspoň koukli a uvidíme se teda zítra ráno. Takže čau.